teď budeme žít, říkával hladový chlapeček, batolící se s cestami nebo přes pustá pole. Jenže jídlo, které viděl, existovalo jen v jeho představách. Veškeré obilí zabrala bezcitná rekviziční kampaň, již v Evropě začala éra masového vraždění. Psal se rok 1933 a Josef Stalin nechával Ukrajinu záměrně vyhladovět. Hošík zemřel spolu se třemi miliony dalších osob. Setkám se s ní pod zemí, řekl o své manželce jeden sovětský mladík. Měl pravdu. Zastřelili ho krátce po ní a oba byli pohřbeni mezi sedmisty tisíci obětí Stalinova velkého teroru z let 1937 a 1938. Chtěli po mně snubní prsten, který sem Končí zápis v deníku polského důstojníka těsně před tím, než ho v roce 1940 popravila sovětská tajná policie. Byl jedním z téměř 200 tisíc polských občanů, které zastřelili Sověti a Němci na začátku druhé světové války, tedy v době, kdy jeho vlast společně okupovali nacistické Německo, a Sovětský svaz. Na sklonku roku 1941 završila jedenáctiletá ruská dívka v Leningradě svůj skromný deníček slovy. Zbyla jen Táňa. Adolf Hitler totiž Stalina zradil, její město oblehla německá vojska a rodina majitelky deníku patřila ke čtyřem milionům sovětských občanů, jež Němci nechali zemřít hlady. Příštího léta napsala malá dvanáctiletá židovka v Bělorusku poslední dopis svému otci. Loučím se s tebou, než umřu. Strašně se té smrti bojím, protože házejí malé děti do masových hrobů živé. Patřila k více než pěti milionům Židů, které Němci splinovali nebo zastřelili. Nacistický a sovětský režim vyvraždili ve středu Evropy kolem 14 milionů lidí. Prostor, kde tyto oběti zahynuli, krvavé země, se rozkládá od středního Polska přes Ukrajinu, Bělorusko a baltské státy po západní Rusko. V období konzolidace nacionálního socialismu a stalinismu 1933 až 1938, společné německo-sovětské okupace Polska 1939 až 1941 a poté německo-sovětské války 1941 až 1945 v tomto prostoru vládlo masové násilí, jaké dějiny do té doby nepoznaly. Jeho obětí se stalo především místní obyvatelstvo. Židé, bělorusové, Ukrajinci, Poláci, Rusové a příslušníci baltských národů. O něch 14 milionů lidí bylo vyvražděno za pouhých 12 let v letech 1933 až 1945, kdy byli u moci Hitler a Stalin. Třeba, že se jejich rodné země uprostřed tohoto období proměnili v bojiště. Stali se všichni tito lidé oběťmi vražedné politiky, nikoli padlými ve válce. Druhá světová válka byla nejsmrtonosnějším konfliktem v dějinách a bezmála polovina vojáků, kteří zahynuli na jejich bitevních polích po celém světě, zahynula právě v tomto prostoru. V krvavých zemích. Nikdo z těch 14 milionů zavražděných však nebyl vojákem v činné službě. Většinou šlo o ženy, děti a starce, o osoby neozbrojené a připravené o veškerý majetek, což se týkalo i oblečení. Nejznámější symbol zabíjení v krvavých zemích představuje osvětím. Dnes toto místo symbolizuje holokaust a holokaust symbolizuje zlo 20. století. Lidé, kteří tu byli přinuceni pracovat, však měli naději na přežití. A zásluhu vzpomínek či románů těchto přeživších si také jméno tohoto tábora dodnes připomínáme. Daleko víc židů, většinou polských, však pochodovalo do plynu v jiných německých továrnách na smrt, kde zemřeli téměř do jednoho a jejichž názvy se už neuvádějí tak často. Treblinka, Chelmno, Sobibor, Belžec. Ještě víc Židů, polských, sovětských a baltských, bylo zastřeleno a zahrabáno do Jam a Šachet. Většina z nich zemřela nedaleko místa svého bydliště v okupovaném Polsku, Lotyšsku a sovětském Bělorusku, v Litvě a na sovětské Ukrajině. Do krvavých zemí sváželi Němci židy, aby je v tomto prostoru zlikvidovali, a tak do Osvětě mi přijížděly vlakové transporty se židy z Maďarska, Československa, Francie, Nizozemska, Řecka, Belgie, Jugoslávie, Itálie a Norska. A než byli zastřeleni nebo šli do plynu židé z Německa, byli také deportováni do měst v krvavých zemích do Lodže či Kaunasu, do Minsku nebo do Varšavy. Lidé, kteří bydleli v bloku, kde nyní píšu tuto knihu, tedy v devátém výdeňském obvodě, byli deportováni do osvětimi Sobiboru Treblinky a do Rigi, bez výjimky do krvavých zemí. Němci hromadně vraždili židy v okupovaném Polsku, v Lotyšsku, v Litvě i v Sovětském svazu, nikoli přímo v Německu. Hitler byl antisemita v zemi s malou židovskou komunitou. Když se roku 1933 stal kancléřem, tvořili židé necelé jedno procento německého obyvatelstva. V prvních šesti letech Hitlerovy vlády směli němečtí židé emigrovat za ponižujících podmínek, obnášejících i ožebračení. Většina německých židů, kteří zažili Hitlerovo vítězství ve volbách roku 1933, však zemřela přirozenou smrtí. Vyvraždění 165 tisíc německých židů bylo samo o sobě obludným zločinem, nicméně jen velmi malou součástí tragédie židů evropských. Představují necelá 3% obětí holokaustu. Teprve, když nacistické Německo vpadlo roku 1939 do Polska a roku 1941 do Sovětského svazu, protěl Hitlerův plán na likvidaci evropských židů území, na němž žili dvě nejpočetnější židovské komunity na kontinentu. Svou touhu vyhladit evropské židy mohl Hitler uskutečnit jen v těch částech Evropy, kde byli domovem. Holokaust zastínil německé plány, předpokládající mnohem větší vyvražďování. Hitler neplánoval vyhladit pouze židy, zamýšlel také zničit Polsko a Sovětský svaz jako státní útvary, skoncovat s jejich vládnoucími vrstvami a pozabíjet desítky milionů Slovanů, Rusy, Ukrajince, Bělorusy, Poláky. Kdyby se válka Německa proti Sovětskému svazu vyvíjela podle jeho představ, zahynulo by za první zimy hladem na 30 milionů civilistů a posléze by byly další desítky milionů osob vyhnány, zabity, asimilovány nebo zatročeny. Třeba že se tyto plány naštěstí nikdy neuskutečnily, vytvořili morální předpoklady německé okupační politiky na východě Evropy. Němci za války vyvraždili zhruba stejný počet nežidů jako židů tím, že nechali pomřít hladem sovětské válečné zajatce více než 3 miliony a obyvatele obležených měst více než milion, případně stříleli civilisty v odvetných akcích přes půl milionu, což se týkalo hlavně Bělorusů a Poláků. Sovětský svaz ve druhé světové válce nacistické Německo na východní frontě porazil, což Stalinovi zajistilo nejen vděčnost milionů obyvatel světa dílu, ale i zásadní roli při vytváření poválečného pořádku v Evropě. Jenže obrovský rozsah Stalinova hromadného vraždění se téměř vyrovnal Hitlerovu počínání. Vlastně byl v mírových dobách daleko větší.